Jo, tak fajn, tak se zeptej toho bráchy teda. Jo, jasně. No tak Berto. Ahoj, brácha. Chci se zeptat, jestli mi pomůžeš, no je to taková nezvyklá otázka. Jestli mi pomůžeš zabít Stefana. No já ti nevím. Promiň, že ti nepomůžu, ale já prostě fakt na vraždy nejsem a nejsem zabiják, takže to s tím asi nepomůžu, takže já nemůžu prostě, já nechci se plést do nějakého skandálu a prostě do nějakého ještě kriminálu a tak nějak. Tak fajn, tak nic, tak nevadí, mám tě rád. Jo, a taky, a drž se. Tak jo, čau. Čau. Ach jo, tak to zbylo jenom na nás dva. Jo? Tak ale musíme sehnat ten kontakt na toho Stefana. Jo, to jo teda, ale jak to uděláme? Musel bych ho nějak zase říct, aby jsme se museli někde sejít. A chceš to vůbec udělat? Co když nám něco... Protože když s tím souhlasí, myslíš si, že to přežije? Samozřejmě, že to nepřežije. Když ho zabijem, už bude nám dát definitivně pokoj. Když myslíš. Tak já jdu najít ten kontakt. A víš, jak jsem ti ukazovala, jak vypadá. Tak hlavně to tam takhle udělej. Mám ho, už jsem ho našel. Jo? Každou chvíli přijde. Dobře. Tak jo. Budu na něj čekat. To taky. Jo, dobře, tak počkej tu, já se hned vrátím. Jo, jasně. Prosím tě. Dobrý den, potřebujete něco? Potřebuji, aby jsme se mohli na chvilku promluvit. Monika, tě znám. Jo, a odkud? Tak už jsem tady. Pane? Kde jste? Pane? Ahoj. Dobrý den. Kdo jste? To ti asi musí už být jedno. Jsi se Stefan, že jo? To, cože? Ne, nejsem. Já jsem Markus. Jo, tohle mi říkal Raymond taky, že jsi Markus. Protože prostě si umíš vymýšlet a manipulovat. Takže ty můžeš jít hezky se mnou. Nikam nejdu, jdu zpátky. Tady se už odsud nedostaneš živej zpátky. Pojď. Nech mě. Tak jsem tu broučku. Kde jsi? Markusy? Haló? Tady máš toho Stefana.
Au. Ale hele, kdo pak sem tu přišel? Mám ho držet, nebo... Nevím, o co tu jde, já vás neznám. A co mám... Teď už nikdo o tobě vidět nebude. Dobře, dokázal si to, si jednička. Můžeš si to sundat. O. Diavole. To není Stefan. Tak říkal si, že vypadá jak takhle. Proboha, my se zabili nevinnýho člověka. A co my s tím? Chtěl si nikoho zabít, ve kterým ti pěkně štve, ale my jsme zabili nevinnýho člověka. No, to už asi nebude můj problém, tak já už asi půjdu domů. Tyjo, nesmí to nikdo vidět. Tak co mám s tím tělem dělat? Musíme se ho zbavit. A to okamžitě. Udělej s tím něco. A Stefan by mě pobíhal ještě někde na svobodě. Sakra. Hajzli den. Určitě tam někoho přestrčil, jen aby nám utek. No, to mě taky nenapadlo. Jsi fakt blbý, já jsem ti ukazoval, jak vypadá Stefan. Všichni chlapi vypadají stejně. Když se to někdo zjistí, tak půjdu do kriminálu. Markusi? On říkal, že se jmenuje Markus. Tak a teď nás někdo hledá. Musíme to... Pojď, uteč. Markusi. Lásku. Někdo tě zabil. Pečajka. Musím zavolat policii. Už se s tím netráp, nikdo tě nezasáhne. Co víš? Nechal jsem tam masku ještě. Někdo to může nás boldu zjistí. Hele, už sem jdou. Co? Nás kontrolovat. Jdou po nás. Dobrý den. Dobrý den, co pak si přejete? Neznali jste Markuse? Ne, my ho neznáme. Prostě... Ale možná, že by Stefan ho znal. To je jedinej ten, jo. Ty blbečku. No tak, a máte na něj kontakt? On se vždycky mění ty čísla, takže těžko bychom jsme ho našli. Aha, tak to nevadí, ale aspoň, že něco víme. A co bychom ještě mohli? Řekl bych, že ještě občanku vaší. Jo, rád. Dobrý. A teď vy. Já asi spěchám. Spěcháte? A na co? On toho Markuse zabil. Proč to na mě svádíš?
Muselo už se to říct. Výborně, tak vás zatýkáme a ještě nejdřív vás prošetříme, než vás zatknem. Ty blbče. Myslel jsem, že ještě najdeme toho Štefana. No dobře. Tak jo, tak já jdu. Když si to takhle na mě nechal. Tak já už asi půjdu. Ještě by vás nechala na chvilku na vazbě. Uvidíme, co řekne soud. Je skvělý. Dobře ti tak. Tak můžete jít oba dva s náma. Pojďte. Počkat, kam jdeš? Mě propustili, já jsem nic neudělal, jsem jenom s tebou spolupracoval. A já, co mám já? Ty budeš mít brzo křeslo, jsem to slyšel. Cože? Jo. Takže se měj a užij si to. Papa. Cože? Pane, už je na čase. Ale... Pojďte. Ne. Co to? A počkat, cítím se, jako kdybych byla holka. No. Si musím najít nějaký oblečení. Sakra. Musím si hned najít nějaké oblečení. Ale proč žiju?